Dnešní den našeho pobytu ve Spojených státech amerických nás čeká dlouhý přejezd v délce přes 800 kilometrů. Zastavujeme se na prohlídku velice zajímavého města Salt Lake City, hlavního a největšího města státu Utah. Naše kroky vedou Church Office Building, což je hlavní světové sídlo Mormonů, církve Ježíše Krista svatých posledních dnů. Stavba je z bělousné žuly a tyčí se nad městem. Také si prohlížíme Salt Lake Temple, největší mormonský kostel na světě, postavený v letech 1853 až 1893. Navštěvujeme i tabernákle, místo, kde má sídlo světoznámý sbor a který je volně přístupný. Family History Library slouží především mormonům, kteří sem přicházejí hledat v obsáhlých archivech stopy po svých předcích a příbuzných. Velkou popularitu město získalo uspořádáním zimních olympijských her v roce 2002. Poslední náš pohled je na impozantní budovu Utahský Capitol, sídlo utahské vlády. Budova se tyčí na vršku Capitol Hill a byla postavena v letech 1912 až 1916.